Ahoj, tady Ily a hrajeme Společenstvo prstenu. Vstoupili jsme do Morie. Snad se dostaneme i skrz ní. Je tady, koukám se mnou jenom Gimli. Zbytek se asi někam ztratil zase. Nebo už hra nemá paměť na větší množství postav. No, ale vypadá to tady zajímavě. Balrog? Ne, Balrog skřetí. Jak jinak? To máš! Nemůžu pořád čarovat? Nemůžu čarovat, zajímavé. Nevím, jak se jako mám. Úplně se nevydařilo. Nevím, jak se jako mám nechat vyregenerovat manu. Maximálně, že bych si dal tady ten Mirror War. Tohle to mi se tím doplní, chápu. Ale nemám ho moc. Lembas. Tak jo. Aha. Počkat, co? Jo, tady je páčka. To je halenka, toto určitě. Další mirvor. Tak jo. Tak asi tohle teď. Tam zase hřve. Hřvěte! Ano, špičatá hůl. Ale vypadá to tady pěkně, no. Nepočítám ty skřety všude. Akorát ta kamera tady reaguje úplně nejlépe, no. A v té máme bludiště. Tady není nic zajímavého. No jo. Já tam chci. Tam je Lembas. Tady se ta kamera hodně rozbíjí, no. Aha. Nevidím vůbec nic, ale asi bojuji správně. Jo. Možná. Zamrče Lembas. No. Ty můstek za dům. Ale se to vyřeší asi rychleji. Možná. Co tady objevil? Další skřetíci. Můžu použít nějakou super věc? Můžu použít tohle. Tady nemůžu, možná, schválně. Ne, ani hra mi nedovolí tam jít. To je škoda, že tady nemůžu spadnout. Tady něco máme. Mirror, výborně.
Tak je jediná cesta opět tudy. Toho opět hodně. Škoda, že to nemůžu ovládat tady výhradně v první osobě. Že bys měl vpustit Gimli. Děkuji. Takhle by mi nevadilo to hrát, no. Akorát se nedá bojovat z nějakého důvodu. Tento systém. Se o ně postará. A kudy teď? Tady je taková tma. No, to je akorát tohle, ale i tak. Dobře. Jo, tady zase něco krákorá. Tak si dáme reward, no. Co mi doplní mana? O, oh, to je výtah? Vybrat. No, asi nemůžu. To je pořád. Jo, tam je prý smrt moje, dobře. Že to vypadalo tak bezpečně. Jo, Gimli už utíká dál. To není si čemu divit. Tady už jsem byl? To je nějaké povědomé. Akorát je to tady víc. Tak. To vypadá, že další cesta je tady v tomhle případě. Nic zajímavého. Tady taky vypadá, že by mohla být další cesta. Tak nevím, tak asi půjdu na předpudy. Dám zase Lembas radši. No, to zaměřování taky funguje dobře. No, výborně Gimli. Jo, asi jsem šel dobře. Není tady nic. Přišel jsem o jeden Lembas. No, tak dobrá. Někdo spustil poplach, nebo co to jako je? A tohle se mi líbí. Au. To se mi nelíbí. Okay. No tak. No, to
se mi už nelíbí tohleto. Musím se mi tak krásně srazit. A dost. Tak. Dobrý. Teď už byl u konce. Oh. To je fáze zajímavé. Ale tudy se tam zase nedostanu. Skákat nemůžu. Co je tady? Oh. Se koukat akorát. The hobbits need rest, Gandalf. This seems like a sound place to camp. I agree. This is as good a place as any nearby. Very well, Gimli. We shall camp here, but not for long. Orcs are on the prowl. Mhm. Orkové se blíží, možná. K čemu to bylo ta scéna? Kdyby se vůbec nic nestalo. Zde odpočinuli, no. No tak jsme si odpočinuli, ale nevím úplně kam dál. Jako dolů asi, ne? Ne. Dolů ne. Ale tady tudy nebyly žádné další cesty. No. Tak jsme si odpočinuli, no třeba se tady něco otevřelo dál. Co tohle? Tam bych asi taky neměl chodit. O! Oh, se tady objevily další skřeti. Takže asi jdu správně. Můžu jít tudy? Ne. To je divný. Tady bych jsem taky byl. Jo, tady bych jsem taky byl, no. Tady ten výtah taky není najednou. No a to můžu jít tam zpátky, že jo? No a tady je výtah. Můžu nastoupit na výtah a odjet se někam jinam. Jsem tady prošel všechno tím pádem. No, zkusím jednu věc. Nevím už teď, kde to přesně bylo. Tady si to načtu. Tak, takže... Já jsem se to možná na dobrém místě, tady máme skřeta ještě jedno, tak se ho zbavíme radši. Neutíkej. Proč utíká? Se mě bojí? Zbabělec. Tak. Druhý pokus. The hobbits need rest, Gandalf. I agree. Very well, Gimli. Ne. Tak jsem to udělal správně. No.
byla žádná chyba, ale zároveň tady nevidím počkat. Aha, já jsem slepý. To je páčka tohle vlastně, dobře. To je víc páček, koukám. Co tohle? Aha, to funguje takhle. To není moc užitečné. Meč. Další můstek. Zase tady můstek je, ale mi to nějak docela k ničemu tohle. Výborně. Ano, mám čas. Mám čas to pozorovat, no. Tak schválně, trefím se já. A jich teda koukám víc, tak na to kašlu. No jo, Gimli už ví kudy. I'm not certain, but I think something is following us, quietly, gloom. In the dark. Budeme hrát za Gluma. Au. Ježišmarja. Na tohle tu chvíli jsem si měl nechat Mirror. Vyřešeno. Tady mi to nějaké povědomé. To si myslel, že to spadne. Tady to je zasypané. A bože, tohle to bude zase dlouhá kapitola. No, výborně. To se hodí. Ahoj, Gimli. Já zase poplach. Co je to tady? To je docela zajímavé takhle vlastně vidět hru, kde kamera není přímo za postavou, jako ještě takhle starou hru. O.
Že většina moderních her to má tak, že kamera je nějak přes rameno. Což se mi nikdy nelíbilo, ale je zajímavé, že v této hře je to vlastně taky. Taky to působí divně, hlavně když chce zaměřovat. To je Balrog. Ne, ještě ne. A zajímavé, že se změnila mapa. Tady by to chtěl udělat jednu věc. A to doplnit si manu. Jak toho moc neudělám. Jak se to dělá? Nemůžu použít. Tím vypadal docela sklesle. Jsem mu ho zabil. Bojkdo, nebudeš mít šanci ho dokončit. A už je to nějaký z těch skřetíků, no. Dobrý. Dobrý den. Co to za zvuky? Jo, aha. Ještě jsem nebyl... Ne, tam nic není, dobrá. No, tak tudy. A zase už na dobrém místě. This looks like a good place to rest. Stay away from that well, though. Who knows what is swimming around down there, looking for a meal? Well, you're a small catch, Sam. It would probably throw you back. Pippin, that's not a good idea. Fool of a Took. Throw yourself in next time, and we'll be done with you. Listen, what's that sound? It sounds like a hammer. Someone down there is sending signals. We'll need to move on, and soon. Before the orcs come. Tak jo, musíme odjíct. Teď se můžu jako vybrat, jo. Kudy půjdu. Au. Aha, tak tudy ne. Takže tady je Lembas. Je tady Lembas. Ale i tak je to špatná cesta. A výborně, toto je pak cesta. No. Moje myš tady bude slyšet asi nejvíc na tom záznamu, už to vidím. No, ale co mi zbývá? Hezky otevřeme, tak. A, výborně. Pání. The
exit draws near. Soon the mines of Moria will be safely behind us. I hope you're right, as do I. I grow weary of this place. It is so cold and dark. Where are we exactly, Mr. Gandalf? I believe we're in the upper halls, perhaps the 20th or 21st. They've been well looted and of little interest to the orcs. They prefer the lower levels, despite the shadow of fear that covers them. Fear of what? Durin's Bane, a dark creature unleashed long ago by dwarves seeking Mithril. They delve too greedily and too deep. Enough talk of the past. It is the present that concerns me. Do we rest or move on? I don't think we have a choice. Cave trolls! Oh. You'll have to handle just the trolls. I'll find a way to get us out of here. For the Shire! Aha. Tak počkat, co mám teď dělat? Mám se jako vykašlat na troly a mám se toho hledat cestu. No, tudy asi ne. Tudy taky ne. Tudy taky ne. Tudy taky ne. Uteču, ne, tudy taky ne. No, tak to nebude, jo, aha, tady je hádanka, někde uprostřed. No, výborně. No. No. Zároveň s tím můžu pohnout. Tak nevím, že bych s tím měl pohnout nějak úplně nakonec. Nebo to mám do něčeho dostat. Tady vůbec není vidět, co se s tím vlastně má dělat. Jenom nějaký modrý světla od někud někam. No, třeba toto vypadá, že už je v pohodě, ale jak to ovlivňuje pozice tady tohoto? A jo, abych to asi... To můžu koukám pohnout kamkoliv s tím, to je zajímavý. A možná bych to... Get us out of here. I don't know how much longer we can survive. Neruš, Frodo. Taky nevím, jak dlouho mi to bude trvat, než na to přijdu. No. To vypadá, že by se mělo otevřít. Ne, počkej, už to chápu, já to musím na tohle to nasunout. Dobře. To už dává smysl. Jsem čekal, že to bude složitější hádanka, no. A nakonec tady je to duchý. Tak. Jej. No, dobrý. No, najednou si poraděj. Oh. Takový klid tady najednou. The book is a record of Balin's time in Moria. I fear the tidings are grim indeed. They met with early fortune, driving out a host of goblins. Then they discovered Mithril, the riches of Moria. It goes on to tell of Balin's death, an attack by orcs.
Slowly but surely, the dwarves were driven back and trapped. The last lines read, "We cannot get out. The end comes. Drums. Drums in the deep. They are coming. They made their last stand here. The effort to retake Moria was valiant, but foolish. We should be moving on." Frodo, I fear the enemy is near. I will slay the foul beasts with my axe should they attack. Let us pass through this hall and find the others on the other side. I will do my best to offer my assistance. Ah, dobra. Tak, pokračujeme dál, no. Tentokrát za Froda, takže mám opět přístup k houbičkám. The door there. It must lead into the hall. There must be a way to open it. A další hádanka. Ne, skákačka. Hehehe. Možná. Možná. A nebo musím jít prostě tam. Tím by se jistě poradí bez mě. Tohle. Ah, tlačítko. No, tak jsem to otevřel. Žádný problém, Gimli. Jo. Musíme to něco dostat, předpokládám, že zhora. Že musím jít nahoru. Tam projdu. Oh. Op. To máš. Aha. Tak. A jo, když se jde dolů. Krása. Drž, Gimli. Dostaneme se odsud. Tak jo, pojď, Gimli, tam pryč. Já nevím teda kudy. Úplně nevím, kde vlastně má jakoby být ta cesta. Mám se skočit semhle? Asi ne. Ne, nahoře to je. Ne, není. Kde je ta cesta? Ty Gimli umírá mezi tím. Když už mě hra upozorňuje na to, že se tady něco otvírá, tak bych mohl vědět, kterým je to vlastně směrem. To byl asi někde tudy. Frodo! This bridge needs to be crossed! Jo. Jo. Jenom procházím. Another bridge to be crossed. The switch. I see it on the other side. You must get to the switch, Master Frodo, so that I may cross. Dobře, dobře. Dobře, jdu správně teda. Vede to někam? No.
dobrý. Jo, chápu. Neřeším. Už se neutíkáš, netrefíš se ani stejně. Au. No, naštěstí to dá sebou houbiček. Jsem propadnul kamenem. Nejhorší smrt. A kašlu na to. Potřebuju ho. Au. Zvládnu. Hop. Tak. Nemůžete za mnou skřetíci. No, tak se budeme dívat. Věru krásný pohled, že ano? Má určitě velmi hluboký smysl tady do toho, že ten žebřík je tak vysoký. Tak. A je. Dobrý. Aha. Je to tady. Durin's bane has come. To arms, Gondor! Go, across the bridge of Khazad-dûm. This is a foe beyond any of you. I must face the Balrog alone. I am a servant of the secret fire, wielder of the flame of Anor. You cannot pass! Ow. Co mám teď dělat? Chci utíct? No co mám vlastně dělat? Mám bojovat. Nemám bojovat. Já nemám manu hlavně. Aha. To je taky dobrá úvaha, která nemůže. Musím udělat tohle. Tak ne. Už to nemusím možná nic dát. Komáš. A nápad to byl dobrý. Ano, to díky Aragorne. Se velmi hodil. Co si vlastně mám vzít, že to dojde? A, oh, tohle. Díky. Já nechci to potřebovat. Já nechci tohle hergat. Já mám věru vodu dostatek.
Gandalf, take this. Arrows are found again. Tak jo, no. Au. Vážně. Nemůžu se pohnout, protože... Ach jo. Aspoň, že se to nepřepisuje. Tak je to taky dobrý. Dobrý. A teď tady není pro změnu nic možný. Ale dobrý. Nepotřebuji nic, tak dám. Tady není nic. Co mě vůbec, na Aragorn zásobuje? Dobrý, s tím zatím je to docela dobře bych řekl. Au. Já si nepamatuju, co je... Ale to potřebuji. Ach jo, se radši načtu. Ale to je zajímavé. Yay! You cannot pass! Fly, you fools! Gandalf, no! Kdo to je? We forged on, out of the dark depths of Moria, and soon we reached the Golden Wood, Lothlórien. Lórien. Ale ten si už necháme příští epizodě, protože tahle ta už se táhla jistě velmi dlouho. Takže děkuji za pozornost a příště nashledanou.